Kapitola deset. Zaletět do minulosti by se mi líbilo, uvažovala Alenka u stroje času a prohlížela si řídící pult. Když mě pošlou do minulosti s Richardem nebo Petrovem, neodmítnu. Mohu mě vzít do náruče, při cestě zpět také, a bude to stejné, jako by cestoval jen jeden, stroj to vydrží. Časovači si Alenky nevšímali, neměli kdy. Museli připravit stroj tak, aby vyslal člověka o týden dál než předtím. Přesněji o týden a 12 hodin. Petrov a Lence vysvětlil, že to dělají proto, aby stihli vlak, který jede z městečka vykopaného archeology do hlavního města. Jízdní řád vyčetli z novin, peníze na lístek měli. Zbývalo jen nasednout do vlaku, Proniknout na kosmodrom právě v okamžiku, kdy přistane vesmírná loď, a prohlédnout si kosmonauty zblízka, zda se opravdu jedná o vesmírný mor. Alenka zapomněla na všechno kolem, najednou se však ozval v hlas: Alenko! Zvuk pronikl silnými stěnami stanice, a světílka přístrojů poplašeně zamrkala běž za ním vyzvalí Petrov, nebo spadnou zdi. Alenka si hned vzpomněla, proč jí hlavní archeolog hledá. Byl nejvyšší čas zajít k lékaři na jazykové školení. Lékař, připomínající kropící konev, dlouho pokyvoval hlavou na tenkém, rovném a neuvěřitelně dlouhém krku. Zdálo se, že chce pronést dlouhou řeč, řekl však jen, Posaďte se, mlad, mlad, mladý člověče, a ukázal na křeslo, ke kterému vedly různobarevné kabely. Alenka poslušně usedla. Křeslo změnilo tvar a objalo ji ze všech stran. Doktor přistoupil blíž a začal jí rychle přikládat ke spánkům kabely, ukončené přísavkami. Neboj se, uklidňoval Alenku, která se zachvěla. Nebojím se, odpověděla Alenka, jen mě to lechtá. Ve skutečnosti se však opravdu trošku polekala. Zavřete to, vyzvalí doktor. Co? Doktor hlasitě vzdychl a otevřel slovník ležící na stole. Asi tři minuty hledal správné slovo a potom řekl: No, samozřejmě, oči. Z černé skříňky, do které vedly kabely, se ozvalo bzučení, které se přeneslo Alence do hlavy, až se jí zatočila. Vydržte, ozval se doktor. Vydržím, odpověděla Alenka. Musím vydržet dlouho. Doktor mlčel. Alenka pootevřela jedno oko a zahlédla, že opět listuje ve slovníku. Hodinu, řekl nakonec. Zavřete oči. Alenka zavřela oči, nevydržela však a zeptala se. Proč se vlastně tímto způsobem nenaučíte naši řeč? Já, podívil se doktor, nemám kdy. Chvíli uvažoval, pak odešel do kouta laboratoře, zacinkal tam nějakými skleničkami a tiše dodal. Nemám na jazyky nadání. Ani hypnopedie mi, mm, nevím. Nepomáhá? Ano. Alenka se cítila příjemně. V hlavě jí tiše hučelo a chtělo se jí spát. Začala myslet na to, jak neusnout, když uslyšela doktorův hlas. Zbuďte se, hotovo. Doktor jí sundával z hlavy přísavky a rozmotával kabely. To je všechno? Opravdu už uplynula hodina? Ano. Do laboratoře se vecpal hromburác. Pozorně pohlédl na Alenku a zeptal se. Bunto todo barakata ava? Alenka si sotva stačila pomyslet, co je to za nesmysl a najednou pochopila, že to není žádný nesmysl. Hromburác se jí prostě kolejicky zeptal, zda se naučila mluvit. Klidně tedy Hromburácovi odpověděla – krabarakata to bunta, což znamenalo, ano, naučila. Hromburác se zasmál a pozval oba na večeři. Doktor však zesmutněl a večeři odmítl. Nikdy, povídal při odchodu, nikdy se nedokážu naučit cizímu jazyku. Skonve mu přitom vytryskly horké slzy. Při večeři Hromburác usadil Alenku dál od sebe, aby se ho nemohla vyptávat. Jako kouzlem se před ní objevilo osm misek s kompotem. Všichni členové výpravy už věděli, že Alenka má kompot ráda a nebýt přísného Hromburáce mohla by ho jíst pořád. Tohoto večera si však Alenka kompotu ani nevšimla. Snažila se zachytit hromburáců v pohled a zaslechnout, o čem mluví s Petrovem. Večeře už skončila, když uslyšela hromburácova slova. To je kouzelný západ slunce. Nebude vám vadit, když se trošku projdeme a pokocháme přírodou? P přírodou? podivil se Petrov. Nikdy jsem si nevšiml, že máte rád západy slunce. Kromě toho bych se rád vrátil ke stroji. Dost času. Zavrčel přívětivě hromburác a odvedl Petrova stranou. Alenka pochopila, že teď dojde k tomu nejdůležitějšímu. K rozmluvě o zítřejší cestě a o hromburácově teorii tu se dopustila nepěkného činu. Vydala se poslouchat, o čem si povídají časovač a archeolog. Počkala, až se zastavili u velikého balvanu, tiše přiběhla a schovala se za něj. Co myslíte? zeptal se hromburác Petrova. Dalo by se zabránit epidemii vesmírného moru, kdyby se zasáhlo hned v zárodku. Ovšem, dalo, potvrdil Petrov. Jenže tato otázka nemá význam. Vždyť kolejda zahynula už před stolety. Oho, povídal Hromburác, jako by slyšel jen první část odpovědi. Tedy dalo. A vyprávěl Petrovovi, jak chce změnit dějiny planety a vrátit jí život. Petrov se zpočátku smál, ale Hromburác se nepřipojil. Vypustil žlutý kouř a znovu prohlásil, že je třeba proniknout ke kosmické lodi v okamžiku přistání a zničit viry. Ale jak? Všechno jsem promyslel, řekl Hromburác. Před odletem ze země jsem zašel do nemocnice a požádal o vakcínu proti moru. Vysvětlil jsem jim, že archeologická výprava pracuje na planetě, kde je nebezpečí nákazy. Nešetřili s ní, vždyť vakcíny je v každé nemocnici dost. Jestli nemoc zkusí ještě jednou proniknout na zemi, špatně to s ní dopadne. Vy jste tedy už od začátku chtěl změnit historii kolejdy? Naprosto správně, Petrove, zvolal hromburác. Od začátku, ještě předtím, než váš výzkumný ústav schválil vyslání stroje času. Na zemi jste se o tom nezmínil ani slůvkem? Nezmínil. Stejně byste mě nevyslechli. Alenku napadlo, že hromburác je přes příliš tajnůstkářský a nedůvěřivý. Časovači by ho jistě vyslechli. Je jasné, pokračoval hromburác, že vy nebo Richard, jen stěží můžete proniknout s vakcínou až ke kosmické lodi. Proto jsem vzal s námi Alenku. Je stejně velká jako kolejďané a souhlasila s tím, že přestrojená za zdejší obyvatelku postříká loď vakcínou. Vy jste do toho zatáhl i Alenku? Co to je za výrazy, akademiku? urazil se Hromburác. Nikoho jsem nezatahoval. Alenka je zkušená. Má už deset let a za sebou několik vesmírných cest. S tímhle si snadno poradí. Tak to tedy ne, pronesl Petrov tónem připomínajícím Alence otce. Já nebo Richard riskovat můžeme, ale Alenka nikdy. Ale akademiku. Nechci nic slyšet. Vaše myšlenka je smělá a zajímavá, i když nevíme, jaké může mít následky. Poradím se s Richardem a potom požádáme zemi o souhlas. Alenka ze svého úkrytu viděla, jak to hromburáce skrušilo. I hlavu svěsil tak, že mu nad hmatadla vyčníval jen malý kopeček. To je konec. Namítl: Vše je ztracené. Začnete se dohadovat se zemí, přijedou sem stovky expertů a ti nakonec prohlásí, že to nejde. Že by to bylo pro galaxii příliš riskantní. Tak vidíte, řekl Petrov, je to zřejmé i vám. Já to sice chápu, Zítra ráno se tedy Richard vydá do minulosti a pokusí se vlakem odjet do hlavního města. Počká tam na přílet vesmírné lodě, vrátí se a podá nám podrobnou zprávu. Opakuji, že sám nic nepodnikne. Když se ukáže, že máte pravdu a vesmírný mor pronikl na kolejdu na této lodi, oznámíme to na Zemi a požádáme vědce o radu. To je vše. Dobrou noc a nehněvejte se na mě. Po těchto slovech odešel Petrov ke stanici, aby ji připravil na zítřek. Hromburác se nezvedal. Seděl na kamenech a podobal se velké, smutné chobotnici. Alence ho bylo líto. Vyšla ze svého úkrytu za kamenem, a přistoupila k němu. Hromburáci, zašeptala a pohladila mu drsné hmatadlo. Co je? Otevřel hromburác jedno oko. O, to jsi ty, Alenuško. Slyšela si? Slyšela. Tak vidíš, mám po všech plánech. Nebuď smutný, hromburáci, jsem na tvé straně že bychom spolu nic nevymysleli? Určitě vymyslíme, ozval se náhle tenký hlásek. Od druhého balvanu jako kotě přiskákal maličký archeolog R. Jeho fialové oko zářilo v soumraku jako svítilna. Já jsem všechno slyšel, promluvil. Nedokázal jsem překonat zvědavost. Souhlasím s vámi. Nemůžeme čekat, až 100 000 expertů uspořádá 100 000 porad. My archeologové odkrýváme minulost. Dosud jsme ji však neměnili. Tentokrát ji změníme. Jestli časovači odmítnou, svážeme je a pojedeme tam s Alenkou místo nich. No, to by tak ještě scházelo, usmál se trpce hromburác. Potom bychom už mezi archeology nesměli. A oprávněně. No ať nesmíme, zůstaneme na této planetě. Vděční kolejďané nám postaví pomník. Víte co? Řekl Hromburác a zvedl se v celé své sloní výšce. Přestaňte vyprávět pohádky a běžte raději spát. Hromburác šel vpředu. Byl tak zničený, že sotva vlekl hmatadla. Aleňka a Rr šli za ním a snažili se ho uklidnit. Romburác byl však zoufalý. U stanu se zastavili, aby se rozloučili s R. Nic hrozného se nestalo, ozval se R. Zítra se Richard podívá na přílet lodi a my napíšeme dopis na zemi. Stejně všichni zemřeli už před stolety. I kdyby se vaše myšlenka uskutečnila až za deset let, nic zvláštního se nestane. Hmm, to jste mě utěšil, Zavrčel hromburác a zalezl do stanu. Alenka se zastavila u vchodu. Něco jí napadlo. Ve kterém stanu spíš, zeptala se R. Ve třetím, tak nespi řekla Alenka. Musím s tebou mluvit, hned jak všichni usnou. Hromburác se chystal ke spánku, hlasitě přitom vzdychal a vrčel. Poslyš, obrátila se k němu Alenka, jak si vůbec chtěl kosmonauty očkovat, určitě by si nedali píchat injekce. někce. Hlupáčku, odpověděl Hromburác ospale. Vůbec jsem je nechtěl očkovat. V nemocnici mi dali tuhle nádobu. Ukázal na nevelkou nádobku podobnou termosce, která visela na řemínku nad jeho lůžkem. Alenka ji viděla tisíckrát, nikdy ji však nevěnovala pozornost. Funguje podobně jako hasící přístroj, pokračoval Hromburác stačí stisknout páčku a vytriskne proud vakcíny, která zahalí všechno kolem jako mlha. Stačí namířit proud vakcíny na otevřený vchod do lodě, aby ji celou naplnila a zničila viry. Se vzduchem pronikne kosmonautům do plic a vyléčí je, pokud už onemocněli do tří minut nezůstane na kolejdě po vesmírném moru ani stopy. Ale už spí. Teď nám to není k ničemu. Zhasni světlo. Zítra musíme brzy vstávat. Kapitola 11. Alenka poslušně zhasla světlo a naslouchala hromburácovu oddychování. Těžko říct, jestli už usnul. Má tak lehký spánek. Navíc hromburác má tři srdce a dýchá velmi nepravidelně. Alenka se rozhodla, že bude počítat do tisíce. Napočítala 550 a uvědomila si, že usíná. Hm, takhle to nepůjde. Štípla se do ruky, ale jen trošku. A zdálo se jí, že jede v kolejickém vlaku, v maličkém vagónku a kola pravidelně a tiše klepou. Tuk, tuk, tuk. Alenko, oslovil jí průvodčí šeptem. Zřejmě chtěl zkontrolovat lístek. Alenka však žádný lístek nemá, zapomněla si doma peníze. Chtěla to průvodčímu vysvětlit, ale jazyk jí neposlouchal. Alenko... Tuk, tuk, tuk. Průvodčí ji uchopil za ruku, aby ji vyvedl z vagónu. Pokusila se mu vytrhnout a náhle si uvědomila, že je kolem tma, že není ve vlaku, ale ve stanu a že všechno zaspala. Vyskočila. Postel zavrzala. Hromburác se ve spánku zavrtěl a zeptal se. Kdo tady nemůže spát? Alenka stuhla. Vedle sebe uslyšela rychlý dech. Kdo je tu? zašeptala. Stanové plátno bylo trošku zvednuté. To jsem já, ozval se R. Alenka popadla kombinézu a vyplazila se ven. Měsíc jasně zářil, bylo chladno a v táboře nesvítila ani jedna lampa. R vypadal jako černý chomáček. Čekal jsem na tebe, zašeptal malý archeolog. A ty si pořád nešla. Já jsem zvyklý držet slovo. Slíbil jsem, že neusnu a tedy nespím. Odpustěr, omlouvala se Alenka. Počítala jsem do tisíce, čekala, až hromburác usne a z nenadání jsem usnula. Proč si chtěla, abych nešel spát? Netušíš? Tuším, odpověděl R. Jenže to chci slyšet od tebe. Zítra ráno se vypraví Richard do minulosti. Podívá se na vesmírnou loď, ale nic neudělá, protože mu to Petrov nepřikázal. Stroj času je už připraven. Co kdybychom ho spustili a vypravili se tam místo Richarda? Hromburác mi všechno vysvětlil. Dokážeš stroj zapnout? Vím, jak se to dělá. Co budeš dělat v minulosti? Půjdu na kosmodrom, uvítám loď a zničím viry. Jak? Hromburác všechno připravil, vím, jak se to dělá. Maličký archeolog se zamyslel. Je to bohužel naše jediná příležitost, prohlásil. Když ji nevyužijeme teď, nestane se to nikdy. Jedná se ale o takové porušení disciplíny. Tiše, probudíš ostatní, co znamená jedno porušení disciplíny, když jde o celou planetu? Mou povinností je riskovat. Mluvíš jako Jana z Arku, konstatoval maličký R. Víš, kdo to byl? Samozřejmě, zachránila Francii. Vprávně, také jsem o tom četl. Jenže, Janě bylo sedmnáct let a tobě je teprve deset. Jana však žila před tisícem let, kdežto já v 21. století. Víš co, pronesl černý chomáček u Alenčiných nohou, máš pravdu. Někdy je nezbytné porušit disciplínu. Výborně, zvolala Alenka. Zítra ráno, až všichni vstanou, jim povíš pravdu. Vrátím se hned, jak skončím, ať mě zbytečně nehledají. Určitě půjdou za tebou. Ner, to nejde. Stroj pustí do minulosti jen jednoho člověka. Zaznamená si ho do paměti, aby ho ve vhodné chvíli mohl pustit naspátek. Kdyby se vydal do minulosti jiný člověk dříve, než se vrátí první, musel by ten první zůstat v minulosti navždy. Petrov to moc dobře ví. Budou muset na mě počkat. Je to moc nebezpečné. Ne, moc ne. Moc. Půjdu proto s tebou. Ty chceš jít se mnou? Ano. Ale vždyť se jim vůbec nepodobáš. Všimnou si tě. Podobám se jejich koťatům. Budeš prostě cestovat s kotětem. Jejich jazyk znám líp než ty. Všechno jsem se o nich naučil a v případě potřeby ti budu napovídat. A vůbec budu na tebe dohlížet. Nechci, aby na mě někdo dohlížel. Ohradila se Alenka. Ve skutečnosti však byla hrozně ráda, že malý R pojede s ní. Cestovat samotná v neznámé zemi o sto let zpátky se jí přece jen nechtělo. Vezmu tě do náruče a budu tě držet jako kotě. Radši mě strč do tašky. Dobře, vezmu tašku. Stejně si musím vzít nádobu s vakcínou. Bez ní tam nebudeme nic platní. Zbal si tedy a já zaběhnu do svého stanu. Proč? Mám jejich peníze, vezmu je. Musíme si koupit jízdenku. Také si udělám ocas a svléknu se. Koťata obvykle kombinézu nenosí. Nechce se mi chodit po cizí planetě nahý, ale co mám dělat? To nic, vždyť nejsi nahý, utěšovala ho Alenka. Jsi celý chlupatý a huňatý. Děkuji, zapištěl r na stejnou věc máme rozdílný názor. Rozběhl se ke svému stanu, až mu pod nohama šustil písek. Alenka si oblékla kombinézu, potom se vkradla do stanu a sněla z hřebíku nádobku s vakcínou. Hromburác spal. Hlasitě oddechoval a hmatadla mu vysela ze široké postele na podlahu. Alenka vyhledala tašku, vložila do ní svetr a nádobku. Chvíli ještě uvažovala a usoudila, že v kombinéze by do minulosti jet neměla. Vyhledala v kufříku šaty, které dosud nenosila, a převlékla se. Hromburác ještě pořád spal. Když se konečně chystala k odchodu a naposledy se ohlédla, zdálo se jí, že má jedno oko otevřené. Nespíš? zašeptala. Spím. Odvětil Hromburác také šeptem. Svetr si nezapomněla? Ne, podívila se Alenka. Ještě chvíli postála, Hromburác však tvrdě spal. Že by se jí to jen zdálo? Vyšla ven. Všechno v pořádku, zaslechla šepot. Alenka se sehnula a v měsíčním světle spatřila u svých nohou chlupaté kotě s krátkým ocáskem. Z čeho máš ocásek? zeptala se tiše archeologa. Můj spolubydlící má kabát s kožešinovou počívkou. Vždycky si mě dobírá, že ta počívka je z mých bratrů. Nemístné vtipy. A jak vidíš, nakonec se to hodilo. Líbí se ti? Jsi opravdové koťátko, pochválila ho Alenka. Škoda, že máš jen jedno oko. Hmm, s tím se nedá nic dělat, vzdychl R. Nesmím moc často vyhlížet z tašky. Hromburác spí? Spí, odpověděla Alenka. Ale nějak divně. Ze spaní mě nabádal, abych si vzala svetr. Hm, zahučel R. Nejspíš nevěřil, že hromburác spal. Kapitola 12. Alenka nejdřív stiskla zelené tlačítko. Dveře kabiny se zavřely. Pověsila si tašku pohodlněji přes rameno a přitiskla k sobě malého archeologa. R přivřel oko. Jen klid, utěšovala ho Alenka. Všechno je v pořádku. Stiskla bílé tlačítko. Potom červené. Náhle, je zahalila mlha, zatočila se jí hlava, laboratoř zmizela a nemohla ani poznat, jestli stojí nebo letí. Neviděla stěny, strop ani podlahu, cítila jen jakýsi zvláštní pohyb, který jí krouživě unášel vpřed. Mlha se rozptýlila. Bylo už ráno. Alenka stála na místě, kde byla před chvílí časová stanice. Jenže po stanici a stanovém táboře nebylo ani stopy. Kolem se rozprostírala zelená louka, za ní začínal lesík a mezi stromy zahlédla střechy domů. Byly přesně tam, kde archeologové vykopali městečko. Všechno to bylo náramně divné, protože ještě před chvílí bylo městečko pusté, domy neměly střechy ani okna, nebyly tu stromy ani tráva. Stejné bylo jen nebe a nedaleký pahorek. Málem si mě rozmáčkla, uslyšela slabý hlásek a leknutím sebou škubla. Až teď si uvědomila, že k sobě pevně tiskne maličkého archeologa. Nemohu dýchat, pokračoval R. Zatím mě pusť na svobodu, nosit mě pořád v tašce by tě unavilo. Alenka rozevřela ruce. Docela zapomněla, že archeolog není kotě. R. upadl na zem a zaúpěl. Promiň, omlouvala se Alenka, docela jsem ztratila hlavu. R. si pohladil naraženou nohu a rozlobeně řekl: Nesmíme ztrácet čas. Jdeme do města, nebo vlak odjede bez nás a pak jsme sem přiletěli zbytečně. Co když se stroj mýlil a loď dnes nepřiletí? Stroje se nemýlí, prohlásil archeolog a rozběhl se po trávě k městu. Alenka šla za ním. Utrhla heřmánek a přivonila. Heřmánek nevydával žádnou vůni. Nad Alenkou zakroužila včela. Jdi pryč! vyzvala ji Alenka a náhle si uvědomila. Když se jí záměr nepodaří, nezbude tu za týden nikdo živý. Včely, lidé, dokonce ani stromy. Archeolog vběhl na úzkou cestičku první. Nezdržuj se, napomenul ji a zavrtěl ocáskem. Víš co, odsekla mu Alenka, raději nemávej tolik ocáskem, vypadá to nepřirozeně. Je pevně přišitý, odpověděl R, ale přestal ocasem vrtět. Došli ke stromům, rostly ve vyrovnaných řadách, jako by byly pečlivě vysázené. Počkej tady, zašeptal archeolog, podívám se, jestli v předu někdo není. Alenka se zastavila a z dlouhé chvíle začala trhat hermánek, aby si uvila věneček. Pletla hrozně ráda věnečky z hermánku i jiných květů, například z jetele. Jetel však na kolejdě nerostl. Uslyšela najednou tenký výkřik a potom vrčení. Zahodila hermánek a rozběhla se ke stromům. Archeologovi se něco přihodilo. Doběhla včas. Archeolog k ní pádil ze všech sil, a za ním sehnal veliký pes, který držel v zubech jeho hunatý chvost. – Zpátky, necháš ho? – okřikla Alenka psa. Pes vycenil zuby, ale zastavil se. Alenka zvedla archeologa do náruče. R zašeptal. – Děkuji. – Dej mi ocas, poručila Alenka psovi, který stál opodál a nepouštěl z tlamy chlupatý chvost. – To není tvůj ocas hned mi ho vrať. Přikročila k psovi, ten však odskočil, jako by si chtěl hrát. Byl to veliký bílý chlupáč s ryšavými skvrnami. Za keři se objevil muž, vysoký asi jako Alenka. Co se děje? zeptal se. Alenka mu rozuměla, protože od včerejška znala zdejší jazyk. Váš pes napadl mého kocourka, odpověděla Alenka. O, oh, ty darebo, křikl příchozí. Na sobě měl šedé kalhoty a šedou košili. V ruce držel dlouhý byč. Byl to zřejmě pastýř. Ať vrátí ocas, který kocourkovi utrhl, pokračovala Alenka. Noč potřebuje kocour ocas, podivil se pastýř. Stejně mu nepřiroste. Jen ať ho vrátí, opakovala Alenka. Rezro, pusť, přikázal pastýř. Pes upustil ocas na zem a Alenka jej rychle zvedla. Archeologa přitom stále držela v náručí. Děkuji, pronesla. Vlak pojede brzy? Jaký vlak? zeptal se udiveně pastýř. Do hlavního města. Za hodinu, odpověděl pastýř. Kdo vlastně si? Jak to, že tě neznám? V našem městě znám všechny. Jsem tu na výletě, vysvětlila Alenka. Vracím se domů, bydlím v hlavním městě. Mluvíš tak zvláštně, pokračoval pastýř. Slovům rozumím a přece z něj cize. Jsem zdaleka. Pastýř nedůvěřivě kroutil hlavou. Šaty máš také jiné. Archeolog se zavrtěl a přitiskl se k Alence pevněji. Jaké jiné? Hmm, vypadáš jako dítě. A přitom si stejně velká jako já. To se jen tak zdá, řekla Alenka. Mám už šestnáct let. Neuvěřitelné. Pastýř se obrátil k rezre, přivolal ji a za neustálého vrtění hlavy kráčel ke křoví. Alenka si už myslela, že nebezpečí minulo, když se pastýř najednou zastavil a zeptal se. O, co tvůj kocourek? Má utržený ocas, musí krvácet. Nedělejte si starosti, odpověděla Alenka. Ukaž mi ho. Nashledanou, bojím se, že zmeškám vlak, vyhrkla Alenka. Spěchala po cestičce k městu a neohlížela se. Třeba, že na ní pastýř ještě jednou nebo dvakrát zavolal. Ráda by se rozběhla. Bála se však, aby pes neběžel za ní. Co dělá? šeptal archeolog. Nevím, neohlížím se. Cestička se rozšířila a vyústila na prašnou cestu. Vpředu stála nějaká kůlna nebo skladiště. Alenka šla těsně kolem zdi, aby na ní pastýř neviděl. Pořád se bála, že se rozběhne za ní. Za se zastavila a zhluboka vydechla. Vymysleli jsme to špatně, řekl přísně archeolog. Jak je vidět, máme špatnou výslovnost. Ani výlet nebyl pravděpodobný. Kdo chodí na výlet sám a ještě k tomu brzy ráno? Pamatuj si, byla si na návštěvě u babičky a teď se vracíš. A ještě něco jsem málem zapomněl. Mladá děvčata tady chodí učesaná jinak, nosí vlasy do čela. Mám krátké vlasy. Nevadí, jen si je tak učeš. Budu tě muset postavit na zem. No to tě nesmí ani napadnout. Žijí tady krvelační psy. Žádní psi tu nejsou. Nechceš zpátky do tašky? Do tašky? Výborně. Jen vezmi můj nožík a udělej do tašky dírku, abych viděl ven. Alenka uložila archeologa do tašky, ve které nesla nádobku s vakcínou a strčila tam za ním utržený ocásek. Nožem vyřízla v tašce dírku, aby archeolog mohl pozorovat, co se kolem děje. Škoda, že nemáš nit, litoval R. Jak si teď přišiju ocásek? Říkal si, že drží pevně. Nikdy tě nepopadl pes, proto se směješ, namítl archeolog. Nesměju se. Prohledej tašku, třeba tam bude v postraní kapse jehla snití. Babička mi tam obyčejně dává všelijaké zbytečnosti. Alenka zavřela tašku na zip. Pro jistotu si učesala vlasy do čela a vydala se na nádraží. Město naštěstí ještě spalo. Okna byla zavřena, záclony zataženy. Nikdo netušil, že za týden budou po stejně prázdných ulicích jezdit jenom sanitky. Je mi vás líto, promluvila Alenka k domům, ve kterých spali lidé. Můžete se však na mě spolehnout. Třeba nás už hledají, ozval se archeolog Stašky. Jeho hlas zněl hluše, jako z velké dálky. Mlč, přikázala mu Alenka. Někdo tě uslyší a padne údivem, že taška mluví. Novinový stánek už byl otevřen. Prodavače znala. Petrofí ukazoval jeho fotografii. Odnesl ho přece do nemocnice, totiž odnese, jestli Alenka nezasáhne. Vytáhla z kapsy minci. Máte dnešní noviny? zeptala se. Prodavač byl starší člověk. Na nose měl čtyřhrané brýle z rohoviny. Chvilečku, paní, odpověděl. Jestli počkáte, tak je přivezou. Musím čekat dlouho? Ne, slyšíte to hučení? Přijel raní vlak z hlavního města a přivezl poštu. Vrací se hned zpátky? Ano, za dvacet minut. Tak mi dejte včerejší. Prodavač jí podal noviny a vrátil drobné. Jste tu cizí? otázal se. Jsem zahraniční turistka. Aha, přikývl. Hned jsem poznal, že nejste odtud. Alenka opustila stánek a kráčela napříč malým náměstíčkem kolem pomníku neznámého muže na koni, který zde bude stát i po stoletech. Cestou šeptala archeologovi. Měla jsem si předem ušít šaty podle zdejší módy. Kdo to mohl tušit? Utěšovalý archeolog. Hromburác, kdo jiný? Za náměstím byl malý parčík. Obě strany cesty lemovaly květinové záhony. Květy se otevíraly slunečním paprskům. Před nádražím zastavil autobus, vystoupili z něj malí lidé a vešli dovnitř. Za nízkou stavbou stoupal sloup dýmu a supěla lokomotiva. Prohlédla si z noviny? Zeptal se R. Přichůzi nemohu, tak mi je podej. Alenka svinula noviny do trubičky a strčila je do tašky. Noviny však zase vylezly ven. Co pak nechápeš, zasípal archeolog, že v tašce nemohu číst, je tu tmá a těsno. Tak nemáš chtít. Najdi lavičku, přikazoval archeolog. Sedni si a čti, Napřed si koupím jízdenku, řekla Alenka. Nebo zmeškáme a pak si budeme moct číst noviny do syta. Proč máš tak špatnou náladu? To kolébání mě uspává, odpověděl R. Tebe nikdy nenosili v tašce? Ne. No, mě taky ne. Mimochodem, chodíš tůze nerovnoměrně. Nějak poskakuješ. To jsem nevěděla. Za tohoto dohadování vstoupila Alenka do dveří nádražní budovy a uviděla pokladny. Věděla, kde je má hledat, protože archeologové v budoucnosti rekonstruovali téměř celé nádraží. Ukázalo se sice, že ne všechno rekonstruovali správně, na tom však nyní nezáleželo. Jeden dětský, řekla Alenka, a podávala peníze do okénka pokladny. V okénku se objevila kulatá červená tvář pokladní. Prohlédla si Alenku od hlavy k patě a pravila. Taková mladá dívka a chce ušetřit na lístku. Doplaťte i hned osm mincí za celý lístek. Ale já si vždycky kupuji dětský. Tu se Alenka zarazila, protože archeolog pohnul taškou. Ach ano, jistě, pronesla a sáhla do kapsy pro peníze. Moc jí nezbylo, celkem deset mincí. A kdy odjíždí vlak? zeptala se. Pokladní však neodpověděla a přibouchla okénko. Pokladní jsou zde nezdvořilé, usoudila Alenka. U nás takové nejsou. Vyšla na nástupiště, lokomotiva vypouštěla páru a nepočetní cestující nastupovali. Někteří vypadali ospale, zřejmě právě vstali. Alenka si vybrala jeden prázdný vagón a šla k němu. U vagónu stál průvodčí ve vysokém oranžovém klobouku. Máte jízdenku? Alenka mu podala jízdenku. Neumíte číst? zeptal se. Je tu napsáno třetí třída. A toto je vagón první třídy. A v čem je rozdíl? zeptala se Alenka. Průvodčí si ji prohlédl od hlavy k patě a odpověděl: V ceně! Aby si ji dále neprohlížel, Alenka si pospíšila k vedlejšímu vagónu, který byl ubožejší a plný lidí. Za sebou zaslechla, jak průvodčí někomu povídá: Podívej se na ten zázrak, zřejmě cizinka! Alenka se rozhodla, že se bude vydávat za cizinku. Zastavila se u vagónu, zatím však nenastupovala, sklonila se k tašce a tiše se archeologa otázala: Mám se vydávat za cizinku? No, ale za cizinku ze severu. V žádném případě ne z jihu. Proč? Protože ze severem jsou spojenci. Kdežto s jihem má co nevidět začít válka. Nezačne, řekla přesvědčivě. Nestihnou to. No, s tvou pomocí to možná stihnou. S kým si to povídáš, paní? uslyšela Alenka přísný hlas. Napřímila se. Vedle ní stál tlustý človíček ve žluté uniformě, na klobouku měl velký zlatý odznak. Napadlo ji, že je to policista a její první reakce bylo utíkat, kam ji oči povedou. Stůj, křikl človíček ve žlutém a chytil ji za rukáv. Odkud si přijela a s kým to hovoříš, ptám se znovu. Jsem ze severu, vysvětlila Alenka. Cizinka ze severu. Nějak se mi to nezdá, povídal človíček. Najednou zapískala lokomotiva. Alenka se mu vytrhla, a vyskočila na stupátko vozu. Člověk ve žluté uniformě přemítal, co má udělat. Alenka mezitím podala průvodčímu jízdenku a protlačila se do plného vagónu. Podařilo se jí najít kupé, ve kterém dřímali tři muži v obnošených oblecích a zmačkaných kloboucích. Čtvrté místo bylo prázdné. Kdo to byl? Zeptala se Alenka s hlavou těsně u tašky. Nosič, uslyšela tichou odpověď. Vlak sebou trhl a s pravidelným klepáním se rozjel k hlavnímu městu. Nemohl mě uvěznit? Nevím, řekl archeolog. Nikdo tě neslyší. Ne, všichni spí. Tak si konečně přečti noviny. A tašku postav na podlahu, míní to houpe. Alenka otevřela noviny. Byly včerejší. Přes celou první stránku se táhl nápis Zítra kolejda uvítá hrdiny vesmíru. Všechno je v pořádku, zašeptala Alenka. Stihneme to. Časovači se nemýlili. Kapitola 13. Spolucestující naštěstí o dvě stanice dál vystoupili a Alenka zůstala v kupé sama. Vytáhla archeologa z tašky a společně pročetli všechny zprávy, kde se hovořilo o letu kosmonautů a připravovaném uvítání. Mohli také promýšlet, jak se dostanou přes město. Pravda, archeologové dosud hlavní město neproskoumali, R však nalezl v knihovně plán města a obkreslil jej. Horší to bylo s penězi. Zůstalo jim stěží na tramvaj a autobus. Na jídlo už nezbývalo. Hmm, nevadí, usmál se archeolog smutně a zamrkal na alenku svým jediným okem. Jak to bývá v pohádkách, budeš muset prodat mne svého jediného přítele. Bez ocásku tě nikdo nekoupí. Neboj se. Našel jsem jehlu a nit. Jenže si taškou houpala tak, že bych si propíchal prsty. Přišiju si teď ocas. E, pojedeme ještě půl druhé hodiny. Alenka vyhlížela z okna. Za oknem se rozkládala obyčejná krajina. Ve srovnání se zemí sice hodně zaostalá, na zemi to však kdysi nebývalo lepší. Nebyly na ní monodráhy, vzdušné rychlostní bubliny, Antigravitátory, létající domy a spousta dalších obyčejných věcí. Archeolog si něco broukal pod nosem a přišíval si ocas. Alenka by mu mohla pomoct, uměla s jehlou zacházet líp než ale nevnucovala se. Ať si svůj ocas každý přišije sám, ne? Začala si v novinách prohlížet portréty kosmonautů. Jeden z nich se jí zvlášť líbil. Byl mladý, tmavooký a usmíval se tak široce, jako by se vůbec nedokázal tvářit vážně. Přečetla si, že se jí jmenuje Inženýr Tolo a dobře si to zapamatovala. Dveře kupé se otevřely a vstoupila stařenka. Byla drobná, měla kulatou ruměnou tvářičku a na sobě dlouhý modrý kabát. Alenka spatřila, jak stařenka vykulila úžasem oči při pohledu dolů na lavici. Och, vykřikla stařenka. Alenka sledovala její pohled a spatřila, jak nečekaně přistižený archeolog si jednou rukou přidržuje ocásek a s jehlou v ruce se pokouší zalézt do tašky. Alenka tašku rychle rozevřela, aby mohl dovnitř, a opět pohlédla na Stařenku, která ustoupila do chodbičky a otvírala ústa ke křiku. Uklidněte se, babičko, obrátila se k ní Alenka. To nic, on si jen tak hraje. O, vzpamatovala se Stařenka. Když uslyšela její hlas, trochu se uklidnila. Zdálo se mi, co pak? Víš, Saruško? Pokračovala Stařenka. Zdálo se mi, že si tvůj kocourek přišívá od sásek. Oči mě oklamali. Stařenka rychle zapomněla na svoje leknutí, sedla si k oknu, rozvázala malý uzlík a vytáhla dvě rajčata. Jedno si vzala, druhé podala Alence a zeptala se: Kam jedeš, Ceruško? Do hlavního města. To je jasné, že do hlavního města, přikývla stařenka. A co tam budeš dělat? Jedu přivítat kosmonauty. Aha, řekla stařenka a zamyslela se. Pověz mi, moje milá, zeptala se najednou. Ten tvůj kocourek má jedno oko nebo dvě? Dvě, odpověděla Alenka. Ale jedno oko pořád mhouří. No, dobře. Stařenka ještě jednou pohlédla bojácně na tašku. Také jedu na kosmodrom. Vítat kosmonauty? Ne, všechny ne. Můj syn se vrací, je inženýr. Stařenka vytáhla z taštičky fotografii kosmonauta, který se Alence tak zalíbil. Podívej se, toho já znám řekla Alenka. Jmenuje se Tolo. Kdo by ho neznal, pronesla hrdě stařenka. A proč jedete obyčejným vlakem? otázala se Alenka. Jak to? Jste přece matka kosmonauta. U nás prokazují kosmonautům jejich rodičům stejnou úctu. Hmm, to není nic pro mě, usmála se stařenka. Jsem z obyčejné vesnice a to mi stačí. Můj tolo je také skromný. Nikdy bys neuhádla, že je kosmonaut. Určitě si četla v novinách, že měli havárii, když jim meteorit prorazil stěnu lodi. Můj tolo to byl, kdo vylezl ven a ucpal díru. Taška šťouchla Alenku do boku, ta se však už dovtípila, že tudy Pronikl do lodě vesmírný mor. To znamená, že Tolo je už nemocem. Nevadí, pronesla nahlas. Vyléčíme ho. Koho vyléčíme? zeptala se Stařenka. To já jen tak, vzpamatovala se Alenka. Můj Tolo je zdravý, ještě nikdy neonemocněl. Dokonce ho nikdy neboleli zuby. Takového mám syna. Stařenka pohladila fotografii a schovala ji do taštičky. Alenka opět pocítila šťouchnutí. Archeolog byl zřejmě vzrušen. Co asi chce? Poprosí, ať tě vezme sebou, uslyšela náhle šepot. Cože? zeptala se babička. Říkala si něco? Ano, odvětila Alenka. Jen tak pro sebe jsem si říkala, jak jste šťastná. Ovšem, že jsem šťastná, vychovat takového syna, ani zuby ho nikdy neboleli. Myslela jsem to jinak, řekla Alenka. Zřejmě vás pustí až klodi. Musí mě pustit, abych mohla obejmout svého syna. A já budu stát kde si vzadu, třeba se ani nedostanu z města a váš tolo se mi tak líbí. Daleko víc než ostatní kosmonauti. Čestné slovo. Mluvíš pravdu, děvčátko? Zeptala se stařenka vážně. Čestné slovo. Tak udělám dobrý skutek. Stařenka se zamyslela a Alenka pevněji přitiskla tašku klavici, protože vzrušený archeolog sebou vrtěl tak, jako by v tašce nebyl jeden kocourek, ale hned několik koťat. Je nějak neklidný, poznamenala stařenka. Pusť ho ven. Nemůžu, utekl by. Poslyš, ceruško, pravila stařenka. Dnes mám, jak se říká, významný den. Můj syn se vrací jako hrdina. Chtěla bych udělat dobrý skutek, a myslím, že mi to Tolo nebude mít za zlé. Půjdeš se mnou, půjdeš až k Lodi a řekneš, že jsi moje dcera a Tolo je tvůj bratr, jasné? Moc děkuji, moc vám děkuji, zvolala Alenka. Ani netušíte, jaký skvělý skutek jste udělala, nejen pro mě, ale i pro sebe a pro všechny. Každý dobrý skutek není užitečný jen pro jednoho člověka, ale týká se všech. Stařenka samozřejmě nepochopila, co má Alenka na mysli. Alenka tolik zatoužila jí všechno povědět, že se musela kousnout do jazyku tak silně, až jí málem tekla krev. R zřejmě uhádl, co si myslí, vystrčil dírkou v tašce špičku nože a trošku ji píchl. Alenka překvapeně nadskočila. Raduješ se? zeptala se Stařenka. I ona sama měla velkou radost při pohledu na to, jaký šťastný člověk vedle ní sedí. Hrozně, řekla Alenka a štípla tašku. Vlak začal zpomalovat. Za oknem se objevily vysoké nové domy.